V neděli 6. prosince se v kostele v Neplachovicích uskutečnil adventní koncert, kde jsme slyšeli několik písní v podání naší neplachovské scholy. Poté jako hlavní host vystoupil ženský pěvecký sbor z Krnova pod vedením paní magistry Jany Hlaviznové. Tak jako každý rok jsme uspořádali v našem místním kostele adventní koncert. Dnes jsme měli dvě hudební tělesa. Jako první vystoupila schola Neplachovice, kde se představili třemi písněmi a pak nám vystoupil ženský pěvecký sbor z Krnova. Jsme rádi, že vám můžeme zpříjemnit čas očekávání na Vánoce v krásném kostele v Neplachovicích, že jsme dostali tu výhradu, to pozvání k vám přijít vystoupit a zaspívat. Dámy si pro návštěvníky připravili zajímavý repertoár. Myslím, že 104 platících návštěvníků si koncert užilo a my již nyní hledáme další zajímavé vystoupení pro ten rok příští. Z Neplachovic Markéta Tylová. My jsme přijeli z Krnova, jsme ženský pěvecký sbor, který působí v Krnově 16. rokem. A přijeli jsme tady na pozvání vlastně obce a toho, že tady máme taky své známé a přátelé a chtěli jsme přispět vlastně trošičku k nějaké vánoční pohodě a atmosféře. No a doufáme, že se nám to podařilo.